Zdravím čtenáře živě CZ. jmenuji se Daniel Karchňák a představím vám ultrabook Toshiba Porteže Z830. Potěší zejména zájemce o malý a lehký pracovní počítač se skvělou výbavou a přijatelnou cenou. Řada Porteže je totiž podobnými kousky proslula. Ultrabooky obecně jsou prémiové notebooky, které se obvykle kladou za cíl nabídnout uživateli víc, než požaduje Intel ve specifikacích moderních laptopů. Výrobci se tedy předhánějí v kvalitě zpracování i atraktivitě použitých materiálů. To šibě se to povedlo na jedničku. Všudy přítomná horštíková slitina je to nejlepší, co může notebook nabídnout. Díky tomu je základna dokonale pevná. To už ale nelze říct o displeji, který se docela dramaticky kroutí. Samotný zobrazováč je ale naštěstí ze zadní strany dobře chráněný, takže s notebookem nemusíte zacházet až tak šetrně, jak by se na pohled mohlo zdát. Panty jsou snadno pohyblivé, umožňují jednoduché otevření jednou rukou, ale třeba v dopravních prostředcích se bude výko displeje nepříjemně kývat. Naštěstí se ani pozvolna nemění úhel otevření, co do designu vsadil výrobce na čisté a ostré linie. Trochu nepatřičně možná působí zaoblený vypínač touchpadu, jinak je ale vše v jednom stylu, který navozuje dojem luxusu. Display má úhlopříčku 13 palců a rozlišení standardních 1366 x 768 bodů. Jako i celý zbytek notebooku, krom tlačítek touchpadu, je matný. Display je dobře čitelný za všech okolností a disponuje silným LED podsvícením pro práci na cestách. Prostor nad klávesnicí narušuje jen jeden z dvojce mikrofonů a tři tlačítka pro zapínání, spouštění ekologického režimu a aktivaci Intel Vidy. Samotná klávesnice je vynikající a přesně taková, na jakou jsme u Toshiby zvyklí. Ploché klávesy se snadným a dobře rozpoznatelným stiskem mají standardní rozložení s oddělenými šipkami a velkým entrem. Všimněte si také praktických kláves pro pohyb v dokumentech a alespoň náznakem oddělených čtveřic funkčních kláves. Pro dlouhé psaní na cestách je to takřka dokonalé. Pracovat můžete i v noci díky bílému podsvícení. To je pochopitelně možné vypnout a šetřit tak baterii. Bohužel jsou podsvícená jen písmena ušné akce při stisku kláves spolu s FN. Jako snad jediný výrobce zůstala Toshiba věrná standardnímu touchpadu s dvojicí oddělených tlačítek. Dokonce mezi nimi najdete i čtečku otisků prstů. Zaměření na práci je zde zřejmé. Tlačítka se snadno mačkají bez ohledu na místo, ve kterém je stisknete. Jsou tichá a celkový dojem trochu kazí jen jejich lesklá povrchová úprava, která zvláště na tlačítkách přímo vybízí k neustálému odstraňování otisků prstů. Použitý plast uprostřed elegantní základny nepůsobí vůbec dobře a je dost laciný. Dotykové ploše nechybí snímání více prstů současně a výrobcem tohoto touchpadu je Synaptics. Pod tlačítky se nachází sada indikačních diod a tři nejdůležitější přecházejí ještě do přední hrany, takže je vidíte, i když je notebook zavřený. Ve spodpřední části jsou umístěny reproduktory. Ty navzdory své velikosti hrají docela dobře, hrají hlasitě a uslyšíte dobře zvuky v pásmu středových a vysokých tónů. Patří tak asi k tomu nejlepšímu, co můžeme u ultrabooku vidět. Jednou z výsad tohoto ultrabooku je konektorová výbava. Porteže Z830 se může kromě jiného pochlubit portem USB 3.0, síťovým konektorem dvojcí USBček, dvěma grafickými výstupy a čtečkou SD karet. Nasávání vzduchu je na spodní straně a vyfukování potom tady vzadu. Při provozu je notebook chladný a zahřívá se jen kolem výdechu chlazení. Ventilátor však není zcela tichý, při běžné práci se neustále točí a jeho zvuk nepatří mezi nejlíbeznější. Po zesílení v zátěži už může působit až nepříjemně. Tlačítko pro aktivaci ekologického režimu se postará o rychlé zahájení šetření energie vypnutím podsvícení klávesnice, stlumením jasu displeje a aktivací časovače pro uspání a vypínání podsvícení displeje. Zároveň spustí utilitu Toshiba pro sledování spotřeby, kde můžete vidět, že v ekorežimu klesne zhruba na 7W a ve standardním módu má spotřebu o něco vyšší. Tlačítko pro aktivaci Intel Vidi spustí aplikaci, která začne vyhledávat zobrazovací zařízení v dosahu. Bohužel je u Toshiba zvykem, Napumpovat systém množstvím více i méně potřebných programů, ve kterých si pak musí udělat pořádek sám uživatel. Sympatické ale je například vyskakování lišty po stisku klávesy FN, ve které i hned vidíte, co která volba udělá, případně je můžete i ovládat myší. Porteže Z830, tak se jmenuje Ultrabook s vynikající výbavou a kvalitní pracovní nástroj, kterému k dokonalosti schází snad jen dokovací konektor a mírně tiší chod. Při provozu na akumulátor počítejte s výdrží asi 6,5 hodiny kancelářské práce, ale bude-li to potřeba, dostanete se v ekologickém režimu až na 8 hodin. Na notebook vážící jenom 1,1 kg je to opravdu dobrý výsledek. Testovanou konfiguraci s procesorem Intel Core i5-2557M a 128 GB SSDčkem seženete zhruba za 620 000 korun. Zatím ahoj, přeji hezký den.